Dobrý den. Dámy a pánové, nelehký úkol začít, ale snad se ho nějak zhostím. Děkuji za pozvání organizátorům. Na minulé konferenci jsem ještě byl zástupce České inspekce životního prostředí, nyní mám nového zaměstnavatele, tak ten pohled bude přeci jenom malinko jiný. Doufám, že nikoho z přítomných nerozčílím nebo nedotknu se jako minule paní magistry Krupičkové z Uherského Hradiště, nevím, jestli tu je dneska nebo ne, ale ano, ale doufám, že to neberete osobně. Trošku se samozřejmě zase i k alejím na hrázích dostaneme a to vás asi bude také zajímat. Já trošku bych odbočil malinko, nebo dovolil si odbočit i od toho hlavního tématu, to jsou aleje u komunikací, protože v naší krajině je celá řada i dalších typů alejí, nebo ne typů alejí, ale tím umístěním se liší a to jsou tedy například ty zmíněné aleje na ochranných hrázích, případně zmíním ještě další problematiku. Chtěl bych tady trošku ty problémy jakoby nastínit, že skutečně nejenom ty stromy podél silnic, dálnic, komunikací prvních či nižších tříd, ale i ty ostatní zaslouží pozornost a je to skutečně téma na diskuzi odbornou a tak dále. Takže ten příspěvek se nazývá Aktuality z praxe orgánů ochrany přírody. Já bych tedy začal... Já bych tedy začal takovým tím nezáživným, tou nezáživnou částí nebo méně záživnou částí mého příspěvku a to je tematika změn právní úpravy, co se týká dřevin rostoucích mimo les. Já tady nechci unavovat nějakým seznamováním s právními předpisy, vůbec nebudu mluvit o zákonu, ale budu aspoň velmi stručně se zmíním o vyhlášce k ochraně dřevin a povolování jejich kácení. Asi jste zaznamenali to, že jednak loni jste zaznamenali určitě, že vznikla nová vyhláška, speciální vyhláška ke dřevinám a téměř přesně po roce došlo k její první novelizaci. Účinnost té vyhlášky 189/2013 novelizované vyhláškou 222/2014 je tam samozřejmě chyba od 1.11.2014, tak to se omlouvám, jsem se přepsal. A jenom se stručně zmíním o důvodech, proč vlastně k té novelizaci došlo, tak ono už při té tvorbě vyhlášky 189/2013 byly zásadní připomínky ze strany Komise pro veřejné právo Legislativní rady vlády, která upozorňovala na to, že ministerstvo tím návrhem té loňské vyhlášky překročilo zmocnění dané zákonem, to znamená především v té oblasti charakteristik dřevin, ke kterým není potřeba kácení, to znamená především tou definicí zahrady pro účely té vyhlášky. Jistě mnozí z vás si to pamatují, jak to tam bylo. Zahrada byla definovaná jako pozemek u rodinného či bytového domu a tak dále. Nebudu to už teď opakovat, tak to byla připomínka Legislativní rady vlády přes tuto připomínku. Nakonec ta vyhláška tedy byla podepsána v té podobě, jak byla navržena, tak to byla jedna věc. Pak se do toho vložil i veřejný ochránce práv, který upozorňoval v podstatě na tu samou skutečnost a dále na skutečnost, že tou definicí zahrady se vnáší právní nejistota jednak do té rozhodovací praxe a jednak taky i vlastně do rozhodování vlastníků pozemku, kteří nebyli si úplně jistí. Byly také připomínky k diskriminaci jiných vlastníků a tak dále, tak podobně. Takže to byl další bod. Nakonec ten poslední bod byl poměrně časté dotazy
dotazy či upozornění ze strany orgánů veřejné správy na to, že skutečně tyto problémy při jejich rozhodování vznikají. Takže bylo rozhodnuto o tom, že se přistoupí k novelizaci. No a nakonec i ty praktické důsledky, že některé ty obce, a jsou to samozřejmě ty obce, které se snaží jaksi vykonávat tu státní správu na poli ochrany dřevin zodpovědně, tak ty připomínkovali, že prostě si všímají toho, že jim ubývají kvalitní dřeviny. To jsou například dřeviny, které v minulosti vlastníci požadovali nebo žádali o povolení ke kácení, orgány jim ho nevydali, no a následně po platnosti té vyhlášky ty stromy byly pokáceny. Takže tohle to všechno vedlo tedy k tomu, k té novele. Novela vyhlášky proběhla klasickým připomínkovým řízením, jistě mnozí z vás byli na těch připomínkových místech, takže k tomu samozřejmě připomínky znášeli a tak dále. Takže dnes tedy došlo k té změně. Co je asi nejdůležitější, vidíte teď na tom slajdu písmeno D, tam vypadla ta definice zahrady pro účely vyhlášky, a co se týká dřevin, tak ne všechny dřeviny, nýbrž pouze ovocné dřeviny, se mohou kácet bez povolení, a to na pozemcích, tak jak je vidíte. Já to teď nechci komentovat, myslím, že to není až tak důležité. Takže to je jedna změna, jestli můžeme dál. Další změna potom samozřejmě trošku zjemnila ty požadavky na popis těch dřevin, které se mají kácet, to znamená tam místo druhového jména dřevin se připouští uvádět pouze rod. A poslední změnou je na žádost složek integrovaného záchranného systému se jim ulevuje v tom, že v podstatě asi to oznámení kácení dřevin při těch zásazích těchto složek v podstatě asi odpovídá těm záznamům, co ty složky při těch zásazích jaksi již dnes uvádějí, takže se to tam taky trošku pro tyto složky zjednodušilo. Tak to by asi byly základní změny ve vyhlášce. Teď stručně zmíním další věci, které se tohle týkají. Další věci jsou tedy z oblasti metodické činnosti ministerstva. Ve věstníku máte ho tam popsaný, předposlední věstník ministerstva byla na straně 25 zveřejněna nějaký čas připravovaná metodika ke kácení dřevin a ukládání náhradní výsadby. Tahle ta metodika byla zpracována v takovém širším týmu. Měli jsme tam zástupce odboru výkonu státní správy, ministerstva, krajských úřadů a tak dále, takže agentury ochrany přírody a krajiny. Tak ten metodický pokyn, jeho hlavním cílem, samozřejmě je to zase nějaká nová věc, než se to dostane tam, kde to má být, to znamená především na orgány ochrany přírody, tak to bude jistě nějaký čas trvat, ale formou nějakého metodického vedení nebo řízení těch orgánů se budeme snažit, aby se to do té praxe dostalo co nejdříve. Takže tam by měl být popis všech těch případů pravděpodobně, nebo s velkou pravděpodobností, protože ta tématika, byť se zdálo, že to je věc prostě známá, tak když se to má skutečně popsat do detailu, tak se přijde vždycky na nějaké další případy, na které jsme třeba zapomněli, takže ta metodika je samozřejmě otevřený materiál, nechceme to měnit každou chvíli, ale budeme rádi za jakékoliv připomínky k tomu, to znamená, pokud byste se ve své praxi setkali s tím, že to nějak nefunguje, že by bylo potřeba tam cosi doplnit či změnit, nebo budete mít nějaké téma k tomu, že by to mělo být tedy nějak jinak, tak samozřejmě můžete se ozvat na naše stránky, na náš odbor a tak dále. Budeme se tím jistě zabývat a chtěli bychom ty metodiky, které postupně tedy takto vznikají, budou zveřejňovány, tak chtěli bychom je samozřejmě aktualizovat podle potřeby. Tak co se týká
Co se týká nové vyhlášky, tak ještě chystáme. Mělo to být už teď v tom novém sborníku, který teď vyjde, ale asi jsme to nestihli úplně časově, takže se chystáme i uvést nějaké metodické doporučení k aplikaci té nové vyhlášky ke dřevinám. Jestli můžeme dál. Například už vznikla diskuze k těm ovocným dřevinám. My jsme původně, pokud jste si všimli, byli jste ta připomínková místa, tak jste si možná všimli, že v tom původním návrhu byl odkaz na vyhlášku, a teďko přesně nevím to číslo té vyhlášky ministerstva zemědělství, kde byl uveden seznam ovocných dřevin. My jsme byli legislativní radou vlády při tom projednávání upozornění na to, že to není vhodné takto vázat na nějaký další právní předpis, odkazy a tak dále, že by to bylo nepřehledné, že by prostě ti uživatelé museli pracně hledat další právní předpis, tak jsme si mysleli, že bychom to dali do přílohy, nějaký seznam do přílohy přímo té vyhlášky. Ovšem byli jsme upozorněni na to, že by ten proces musel probíhat znovu, takže z časových důvodů nakonec to vypadlo. Já si myslím, že to zas takový problém až není, protože každý se jaksi je schopen asi nějak definovat, co to ta ovocná dřevina je. Nakonec to, se o to pokusíme v tom metodickém vysvětlení vlastně k té vyhlášce. Tam asi bude uveden takovýto seznam, ale říkám, ta diskuze asi, jestli ořešák a tam patří a nepatří, tak to se asi povede, ale je to prostě případ od případu, a pokud ten orgán ochrany přírody si to nějak zdůvodní, nebo žadatel si to zdůvodní, že ta jeho dřevina je prostě ovocná, tak se o tom bude samozřejmě vést nějaká polemika v tom eventuálně správním řízení a tak dále. Takže i k tomuhle tomu přivítáme jakékoliv nápady, jakékoliv připomínky, tak já bych to tady možná ani nějak dál nepitval. Tak teď bych se tedy vrátil k tomu tématu dnešní konference, a to jsou aleje. Trošku možná, a to je celkem jedno, jestli začnu silnicemi nebo hrázemi či něčím jiným, tak z poslední, když to mají být aktuality z praxe orgánu ochrany přírody, tak v poslední době, ano, ono už to nějaký čas samozřejmě tahle ta debata trvá. Je to debata o stromech, nebo většinou ty stromy tvoří stromořadí, nebo tak to byly vysázeny na ochranných rázích vodních děl jako součásti protipovodňové ochrany, tak ta debata, debatovali jsme o tom loni na konferenci, takže se to nese dál. Tentokrát se z Uherského Hradiště přineseme do Hradce Králové. Loni se tam objevilo, pokud tam někdo je odtamtud, tak mě třeba i doplní. Loni se na, trošku popíšu jenom Hradec, v podstatě víte, kolik tam je, myslím, že tři řeky protékají Hradcem, takže těch řek je tam spousta, ochranných hrází jak bysmet a dřevin na nich ještě více, takže v podstatě ty dřeviny na hrázích v Hradci tvoří jakousi kostru té vegetace ve městě. Byly tam historicky sázeny v době budování těch protipovodňových opatření někdy ve 20. letech minulého století a tak dále. Takže loni se tam objevilo asi na několika stovkách, myslím, že 300, 400 stromů se tam objevily jakési značky. Vyvolalo to zájem až podezření pobouření místních občanů. Ty se samozřejmě dotazovali, co to má znamenat. Úřad o tom nic nevěděl, ptal se správce vodního toku, no a Povodí Labe jako správce, když zjistil tento typ zájmu, tak to vysvětloval tak, že to je v podstatě součást inventarizace těch dřevin, že si dělají jakousi inventuru, že to v žádném případě nejsou označené dřeviny ke kácení. A tím to utichlo, nicméně ta debata se znovu rozvířila. No a samozřejmě ten problém je v ustanovení vodního zákona, který tady vidíte, to znamená paragraf 58 odstavec 2 především, kde je tedy psáno, že na ochranných rázích je zakázáno vysazovat dřeviny, jezdit po nich vozidly, pokud se nejedná o údržbu, s výjimkou míst k tomu určených.
A tohle to je opět prezentováno jako jakýsi rozpor mezi zákonem o ochraně přírody a krajiny a mezi vodním zákonem tentokrát, protože dostaneme se ještě k jiným zákonům, k jiným rozporům. Já si osobně nemyslím, že to je přímo nějaký rozpor v té právní úpravě, ale domnívám se, že spíš je to rozpor ve výkladu tohoto ustanovení. Teď je navíc ještě problém v těch kompetencích, kdy se tady trošku překrývají kompetence ty technické, to znamená ochrana vodních děl v kompetenci ministerstva zemědělství, dřeviny, zase v působnosti ministerstva životního prostředí. Část té věty o dřevinách je tedy jaksi naše, když budu mluvit za naše ministerstvo, část ministerstva zemědělství, tak tady ta komunikace je trošku složitá, oni ti technici si to vykládají samozřejmě velmi striktně. Zajímavý by byl jazykový rozbor, čemu se vlastně váže ta druhá část té věty. Já se požádal Ústav pro jazyk český Akademie věd o jakýsi jazykový výklad. No, ten jazykový výklad je neurčitý, to znamená, nelze přesně říci, k čemu se tedy ten konec té věty s výjimkou míst k tomu určených vztahuje, zdali k vysazování dřevin, zdali k jezdění vozidly a tak dále, tak podobně. Takže může se to tedy vztahovat jak k tomu, tak k tomu, záleží na konkrétním případu, jak si to kdo vysvětlí. Takže tam moc jasno nebo nějaká pomoc v tomhletom není. A proč o tom tak mluvím, jestli se můžeme podívat dál. Tak to je typický příklad z Hradce. Nedávno jsme tam právě byli na jednání s magistrátem Hradce Králové, tak to je typický příklad aleje nebo stromořadí. Ono tady je jednořadé, na druhé straně řeky je dvouřadé, takže vidíte, že tak toto nějak vypadá. To je směr od Hradce proti toku Labe až téměř do Jaroměře, to znamená několik desítek kilometrů, takže vidíte, že to není žádný místní, lokální snad fenomén, ale že to je skutečně významný krajinný, nebudu říkat prvek, trošku se nám to motá, ale skutečně, že to je významný prostě fenomén. A v tom městě je to samozřejmě velmi podobné. Takže tady vidíte, že od komunikací se dostáváme ke stezkám a k pěšinám, protože když byste vzali, tady je most, kousek jako směrem ke mně, a na druhé straně už je to jenom pěšina, nějaká cyklostezka, tady tedy zpevněná plocha, ale celkem je to jedno, jak v podstatě ta komunikace v uvozovkách vypadá, ale že to nejsou skutečně jenom silnice ve správě třeba správy komunikací nebo ŘSD, nebo něčeho takového, ale že to jsou poměrně významné komunikace ve správě třeba správců vodních toků. Takže tady je ta problematika taková, že třeba tato hráz je ve vlastnictví správce vodního toku, takže ten péče o dřeviny samozřejmě je v jeho jaksi kompetenci. No a co se tady dá dělat? Orgány ochrany přírody pochopitelně mohou kácení těchto stromů, ke kterému chce správce toku přistoupit. Zatím z nejasných důvodů obecně se to vykládá jakýmsi ohrožením těch hrází těmi stromy. To znamená, on byl samozřejmě zaznamenán na řece Moravě nějaký případ, kdy se vyvrátila lípa a tam tudy potom se ta hráz přelila, ale otázka je samozřejmě, zdali ten jeden, nebo možná těch případů bylo víc, já to zase nechci podceňovat, ale zdali tyto jednotlivé případy je tedy možno stáhnout na všechny ochranné hráze a nejenom na hráze protipovodňové, ale třeba taky na hráze rybníků a tak dále. Takže takto správci vodního toku to prostě paušalizují a říkají, že ty stromy prostě způsobují to obecné ohrožení tím, že tam rostou, že se mohou vyvrátit, narušit tu hráz a tak dále, tak podobně. Takže tady správce toku chce ty dřeviny odstranit, pak jsou taky případy, kdy vlastníkem těch hrází je přímo třeba město, Hradci Králové typicky. No a tam je problém ten, že naopak, že vlastník těch pozemků, v tomto případě město, by chtělo ty stromy nebo ta stromořadí obnovit, ale k tomu potřebuje zase souhlas správce vodního toku, nebo je to vodní dílo a správce vodního toku k tomu nechce dát souhlas. Takže tady je taková zákopová v podstatě válka v tom, že
ano, ty stromy by tam šlo třeba udržet dalších 10 let, 20, já nevím, to je jedno, případ od případu, ale nám přeci by mělo jít hlavně o to, aby ten prvek tam zůstal trvalé, to znamená, aby se ať už průběžně nebo jednorázově, to je na diskuzi samozřejmě, ta stromořadí na rázích obnovovala. No a tady narážíme právě na ten nejasný výklad. Budeme se to samozřejmě snažit nějak řešit. Pomáhá nám v tom magistrát Hradce Králové například v tom, že si zadal odbornou studii o významu těch stromů i z hlediska vodohospodářského. Ty hrázy většinou jsou tam samozřejmě sypané z toho materiálu, který byl kdysi vybagrován z řeky, to znamená, to je místní materiál, většinou jsou ty hráze nějakého složení štěrkopískového, takže příliš soudržné nejsou a naopak si třeba magistrát myslí, a ta studie by mu měla dát za pravdu, že ty stromy tam jsou významné i z toho hlediska protipovodňového. Jestli můžeme... Tady nevím, jestli to je úplně patrně, to je právě Hradec Králové, tam vidíte různé ty řeky, jak se právě ve městě zbíhají. Tam to červeně, to jsou ty stromy, pokud to tedy dobře vidíte, to jsou ty stromy, o které se jedná, které byly správci vodního toku označeny. Tak jestli můžeme ještě dál. No a tady to je taková ukázka z nějakého starého tereziánského nebo jakého mapování, kdy je vidět, že již tehdy bylo do těch map jakési stromořadí tam naznačeno. Ono nejenom z této doby, ale i z doby výstavby, vlastně té základní výstavby třeba Hradce Králové z dob Gočárových a tak dále, byla ta stromořadí přímo součástí té výstavby. To bylo jasné i z té dokumentace projektové, kdy přímo i hned po dokončení těch rází se, nebo jako součást dokončení těch rází se vysazovaly prostě ty dřeviny. Jednak samozřejmě z toho vodohospodářského významu a jednak z toho významu krajinotvorného, architektonického a tak dále. Mluvím tady o tom proto, protože to je právě to, že my se domníváme, že pokud budou ta místa takto zdokumentována, to znamená, pokud bude doložitelné, že ta místa k tomu určená jsou právě třeba místa takto označená na těch starých mapách, ve starých dokumentacích a tak dále, takže by měla být vyjmuta z toho striktního zákazu vysazovat dřeviny na ochranných rázích a měl by tento výklad na pomoci k tomu, že by správci vodních toků mohli ty dřeviny tam zpátky vysazovat, to znamená, mohli by obnovovat ta stromořadí. Tak teď se malinko vrátím zase zpátky k silnicím, a to zase na příkladu z praxe. My jsme v pondělí se zúčastnili jednání nad tvorbou standardu údržby dřevin podél technické infrastruktury, myslím, že se to takhle... Pardon, dopravní, ale já si myslím, že i technické, ale to je jedno. Tento standard vytváří pod hlavičkou Agentury ochrany přírody a krajiny Mendelova univerzita a tam právě vznikla ta debata, a pokud jsou tady kolegové ze správy a údržby silnic Pardubického kraje, tak mě možná doplní. Nastal tam problém, že tato správa obnovila stromořadí, vysázela nové, to znamená po těch letech, kdy jsme tak různě vzájemně bojovali a inspekce jim to zakazovala, dávala jim pokuty a tak dále, tak silničáři nejsou samozřejmě tak úplně špatní a vysazují, což jako jsme velmi, velmi samozřejmě rádi, chceme jim přitom pomoci, ale ten problém je ten, že oni vysázeli stromořadí a hned se ozval vlastník sousedního pozemku zemědělsky obhospodařovaného, tedy s tím, že se odvolal na občanský zákoník. Tady to ustanovení, to problémové tady máte. Ozval se s tím, že požaduje to vysázené stromořadí odstranit a jako důvod uváděl, nebo odvolal se vlastně na důvodovou zprávu k občanskému zákoníku, kde je příkladmo výpočet toho,
kdy tedy, jaké důvody by mohly být k tomu, aby bylo lze požadovat odstranění těch stromořadí. To znamená, on se přímo tam citoval z důvodové zprávy, že mu ty stromy v budoucnu zcela jistě zastíní jeho pozemek a zcela jistě odeberou vláhu, takže mu omezí to hospodaření na tom pozemku. Má k tomu být jakési jednání příští týden, nevím, jak dopadne. My bychom, znovu říkám, velmi rádi podpořili silničáře tady v tom problému. A já to tady říkám proto, protože ten problém nebude jenom tady, bude obecně platný, když si vezmete ochranná pásma třeba komunikací či jiných struktur, tak ta je potřeba dodržet, pochopitelně třeba sázet ty stromy v patřičné vzdálenosti, ovšem co je na druhé straně, toho jsou soukromé pozemky, nebo to je jedno koho, soukromé pozemky nebo pozemky právnických osob, a občanský zákoník s těmi 3 metry do toho vnáší prostě skutečnou nejistotu v tom, že patrně, pokud to nebude nějakým způsobem dohodnuto, otázka je ale, co jakási dohoda s vlastníkem řeší, když se ten vlastník může samozřejmě změnit a ten nový nebude respektovat tu dohodu. Těžko spekulovat o tom, zdali by to šlo ošetřit nějakým věcným řemenem či jinak. To si prostě dnes neumíme úplně vypořádat, ale nějaké řešení samozřejmě se musí najít, protože celá řada, víme, operační program, ten dobíhající i nový, bude dále počítat s podporou výsadby nových stromořadí nebo prvků zeleně, a budeme se tam skutečně dostávat do těch problémů, že by ti, kteří budou vysazovat, se mohli následně dostat do problémů, že jim třeba na základě soudní žaloby rozhodne skutečně soud o tom, že je potřeba ty stromy odstranit, teď oni na to čerpají dotační prostředky a tak dále. Je to skutečně, si myslím, docela velký problém, který bude potřeba řešit jaksi komplexně, to znamená i nějak hodnotit vliv třeba na ty sousední pozemky, na vlastnosti půd. My se domníváme obecně, že takto jednoduché to jistě není, že v celé řadě případů naopak ty stromy pochopitelně pomohou jako protierozní opatření, pomohou i ve zvýšení té potřebné vlhkosti, budou zabraňovat vysoušení těch pozemků a tak dále. Ale to je skutečně, si myslím, nejenom na nějakou právní diskuzi, ale taky samozřejmě na tu věcnou odbornou. To bych skutečně tady nadnesl jako velké téma. Požádal bych třeba i Arniku, aby zdali by se mohla tímto tématem zabývat. Takže to je, tam ještě pod tím ustanovením jsem odcitoval z té důvodové zprávy, takže tam je přímo návod, a dokonce, když jsem to někde opisoval, tak jsem zjistil, že pod tím je podpis kolegyně Mazancové z legislativního odboru Ministerstva životního prostředí, takže vidíte, že mnohdy jak si dáváme, já to kolegyni nezazlívám, ona citovala skutečně z té důvodové zprávy do nějakého svého komentáře, nevím, kde to bylo zveřejněno, no, ale vidíte, že skutečně ten problém tady je, no. Tak jestli můžu ještě poprosit, tak poslední věc, já nevím, kolik mám času, ale tím bych asi skončil, co se týká těch aktualit, a já tady o tom se zmíním, protože mě o to tedy organizátoři požádali, a to je stručná zmínka aspoň o situaci s kácením u železničních tratí. Nevím, jestli to vnímáte, ale poslední dobou je to celkem časté mediální téma. Myslím, že včera zrovna bylo, já nevím, pořád Nedej se, nebo jak se to jmenuje, asi, ale neustále to vnímáme, je to téměř každý týden, vystupuje tu jeden, tu druhý tiskový mluvčí, nebo třetí dokonce, a nějakým způsobem tu situaci komentuje. Tak pokud vám to znamená, námo není, tak jenom řeknu, že Správa železniční dopravní cesty přistoupila zhruba od počátku letošního roku k poměrně razantnímu řešení problematiky údržby dřevin u železničních tratí. A to tak, že si nechala zpracovat jakýsi právní posudek, ze kterého vyšlo, že v podstatě
pokud oni dbají na ochranu životů, ochranu bezpečnosti provozu na dráze, tak v tom případě tato ochrana má přednost před ochranou životního prostředí a vyložili si, že tedy v těchto případech neplatí zákon o ochraně přírody a krajiny a tak to postupovali zhruba půl roku, kdy mezi tím pochopitelně zasáhla Česká inspekce životního prostředí, která to považovala za postup protizákonný, vydala v červnu rozhodnutí o stanovení podmínek pro výkon té činnosti, kdy velmi zjednodušeně řekla, že je potřeba postupovat nikoli podle toho jejich metodického pokynu, který vlastně negoval tu účinnost zákona o ochraně přírody a krajiny, nýbrž podle tohoto rozhodnutí, to znamená podle zákona o ochraně přírody a krajiny, jinak řečeno, že jsou povinni správci nadále postupovat podle zákona, to znamená žádat o povolení ke kácení, případně oznamovat kácení, pokud jsou to elektrifikované trati, případně kácet podle 8.4 jako závažné důvody ke kácení a tak dále. Proti tomuto rozhodnutí podala správa železniční dopravní cesty odvolání. Rozhodovalo o tom Ministerstvo životního prostředí, které potvrdilo zhruba před měsícem rozhodnutí inspekce, takže dnes je na stole pravomocné rozhodnutí o tom, že správa železniční dopravní cesty je povinna se tímto rozhodnutím samozřejmě řídit, to z toho vyplývá. Správa železniční dopravní cesty mezi tím poněkud tu taktiku posunula, to znamená dneska oznamuje v těch jednotlivých případech oznamuje kácení podle té 8.4 s tím, že tedy usoudila, že ty stromy hrozí bezprostředně škodou značného rozsahu nebo ohrožují život a postupuje tedy dneska takto. To vnímáme nadále jako postup v rozporu se zákonem. Toto ustanovení je skutečně ustanovení pro kácení v krajní nouzi a my jsme toho názoru, že není možno podřadit pod tyto postupy všechny ty preventivní zásahy, to znamená stromy, které by teoreticky mohly svojí výškou způsobit tu škodu, že by někdy mohly dopadnout na tu trať a tak dále. No, jenom zmíním poslední věc v souvislosti s novelou zákona o drahách, která je nyní v mezirezortním připomínkovém řízení, požádalo Ministerstvo životního a týká se tedy něčeho jiného, netýká se této problematiky nebo ten návrh. Ministerstvo životního prostředí vzneslo zásadní připomínku, že požaduje, aby v této novele se řešil ten stav, současný stav při kácení dřevin u železničních tratí. Takže to je poslední taková aktualita. Jak tato zásadní připomínka bude vypořádána, nevíme. Zdali ministerstvo dopravy se přihlásí k tomu, bude chtít tu situaci řešit již teď nebo v nějaké další novele, to bychom teď spekulovali a předbíhali bychom. Takže to je asi tak z těch aktuálních věcí všechno. Já vám děkuji za pozornost. Já taky děkuji panu. Děkuji panu Chotěborovi za příspěvek, který zazněl. Jsem velice ráda, protože považuji za nutné, aby takové antre vždycky úvodní bylo o novinkách, o aktualitách, o kauzách a jsem velice ráda, že to mohl učinit zástupce Ministerstva životního prostředí. Prosím diskuzi, prosím otázky, pokud nějaké máte na pana Chotěbora. Já vám... Tak jestli bych mohl jenom otázku, nejsem sice v této věci odborník, ale co se týká toho vysazování v podstatě stromů na hrázích, jak se to řeší v případě, kdy v podstatě ty historicky založené rybníky třeba v jižních Čechách, které zakládal třeba Jakub Krečín, už prostě ty stromy jsou vlastně nosnou částí té hráze, podle nich bez nich by to nemohlo fungovat, tak jak řešit tyhle ty případy? No, tak tady speciálně to ustanovení, já nevím, jestli...
kdy jsme to tady měli, tak tam, jestli se dobře pamatuju, tak je to ustanovení týkající se dřevin na ochranných rázích. To znamená, to jsou skutečně vodní díla sloužící k ochraně před povodněmi, nikoli v ráze jakýchkoliv vodních děl sloužící ke vzdouvání vody. Takže my si to tedy vykládáme tak, že se toto ustanovení rázy rybníků netýká. Tak někdo dal. Takže dobrý den, já teda ještě budu mít pak taky svou nějakou prezentaci, jinak s panem Chotěborem teda budeme muset teďka, bo jeho kolega slíbil, že budeme spolupracovat ohledně té problematiky sousedníka vlastního pozemku, zemědělce, ale já bych tady rád reagoval na ty hráze. Já jsem se zúčastnil v Uherském Hradišti semináře a pan Chotěbor tady umí velice dobře mluvit a jistě oko vám nezůstalo suché nad stavem stromů na hrázích, ale když my jsme potom byli v těch alejích na hrázi a potom s těmi lidmi, kteří teda ty hráze také chránili, a zeptal jsem se, kde teda, když měli by poslední povodně, kde se ty hráze, bo jestli se hráze protrhly a kde se protrhly, tak samozřejmě, že se protrhly tam, kde byly ty stromy. A zeptám se vás, když budete mít dvě nádoby a budete chtít přelejt vodu a vezmete si na to nějaký hrnek nebo nepropustnou nádobu nebo cedník. Já si myslím, že každý z vás chápe, že si nevezme na přelívání vody cedník a obdobně můžeme vzít analogii u těch hrází. Ten strom na těchto hrázích má zpevňující charakter do té doby, dokavať roste, dokavať zvětšuje svůj objem, ale předpokládám, nebo věřím, že tady jste všichni trošku z oboru, takže víte, že cévní svazky jsou propojené jak nadzemní, tak podzemní část. Takže stačí, když vichřice nebo z jakýchkoliv důvodů určitá nadzemní část toho stromu odejde příslušná podzemní část a ten svah nebo ta hmota, která má bránit vodě k průniku dál, tak tím, že ty kořeny odumřou, tak se stanou, udělají ve své podstatě cedník v té hrázi, voda se dostane do toho prostoru hráze a nebude ten materiál soudržný a dojde k celkovému odplavení, stane se to tekutým. Takže tady je zásadní problém v tomhle tom, jak to řešit, a vrátím se zase k Uherskému Hradišti, tam se hrozně, i pan Chotěbor se hrozně pozastavoval nad tím, jak chtěli vykácet některé stromy. Tady můj názor je ten, že když už se rozhodlo a přistoupilo k tomu, že dojde k zlepšení protipovodňových opatření, konkrétně v tom Uherském Hradišti, tak se mělo přistoupit i k systémovému řešení a ne k zachraňování stromů, protože když jsme se pak byli kouknout v aleji, tak tam byla zpevněná hráz, že byla na závodní straně byl udělaný další násyp, který byl ještě vyvýšený, a stávající stromy měly zasypané kořenové krčky, ta zemina byla udusaná, takže byly z dlouhodobého hlediska odsouzeny k zániku. Dle mého názoru pro společnost bylo skutečně lepší, pokud se rozhodlo ke zlepšení protipovodňových opatření, tak ty stromy odstranit a vytvořit podmínky pro výsadbu nového stromořadí za použití nějakých technických opatření, jako jsou geotextilie nebo něco podobného, aby ten kořenový systém nově vysazených stromů neprorůstal do té hráze, která má protipovodňovou funkci. Dále tam třeba bylo, se pozastavovali někteří lidé, že povodí Moravy tam nakonec souhlasilo s obnovou některých stromů, ale a že byly některé stromy takzvaně zachráněny, ale když jsme zase přišli blíž, tak v této konkrétní části jako hlavní protipovodňové opatření byla betonová hráz. Zachránili tam stromy, kterým metr a půl, možná ještě míň, od kmene odbagrovali veškerou kořenovou hmotu. K tomu se postavila betonová hráz, která plní vlastní
protipovodňovou funkci a ty stromy, které tam byly zachráněny, tak zcela zákonitě v relativně krátkodobém horizontu odejdou, protože jestliže jim byla odebraná značná část kořenového systému, která já znám zase ze zkušenosti z dopravní staveb, při té výstavbě byla obnažená, než ta vlastní stavba proběhla, tak je veliké riziko, že ty kořeny byly napadeny různými houbovými chorobami. Nehledě na to, že pokud chci nějaký strom zachránit v případě zásahu do kořenového systému, tak je třeba patřičně tomu redukovat nadzemní část a tady nic, žádná taková opatření nebyla uskutečněna. Takže tam ty stromy nebyly zachráněny. Na přednášce pana Chotěbora, nebo po přednášce pana Chotěbora, aby se každý rozplakal, ale osobně jsem přesvědčen, že z dlouhodobého hlediska tam to nebylo správné rozhodnutí ty stromy zachovat a mělo naopak dojít k obnově. Takže děkuji. Taky děkuji. Jestli na to chcete krátce reagovat. No, já nevím, jestli nějaká otázka asi nebyla, ale úplně krátce, já se nechci k Uherskému hradišti vracet. Druhá věc je, že co se týká problematiky dřevin na hrázích, tak skutečně vyčkejme názor, můžeme mít na to spoustu, vyčkejme odborné studie, odborného posouzení i včetně vlivu cévních svazků ve dřevinách na propustnost hrází, tak já to opravdu nechám na těch odbornících. A poslední věc, já jsem tady neříkal, že budeme zachraňovat stromy za každou cenu. Já jsem říkal, že je hlavně důležité zachovat trvalost toho prvku v krajině, k čemuž samozřejmě patří obnova. A jsme tady u toho problému obnovy, tady zaznělo, že pochopitelně existují ta technická řešení. Já říkám, že nebýt těchto všelijakých akcí protestních a já nevím, jak je nazvat, tak v podstatě k žádné obnově nedojde, dojde k tomu nejjednoduššímu řešení, to znamená k tomu, co třeba nazvala Správa železniční dopravní cesty konečným řešením dřevinu železničních tratí. Takže jde o to, abychom ta řešení hledali, abychom měli skutečně na paměti, že ty prvky do krajiny patří a že je tam chceme zachovat. A snažili se o to, abychom i při té činnosti hospodářské, ať už je to údržba čehokoliv, toku, tratí, silnic a tak dále, abychom vždycky měli na paměti, že při té naší činnosti jsme povinni, a nejenom z nějakého zákona o ochraně přírody a krajiny, ale i z těch vyšších právních předpisů minimalizovat důsledky svého počínání, to znamená hledat vždycky ta řešení, která poškodí životní prostředí, pokud možno co nejméně. Děkuji za reakci, děkuji za přednesené. A, no, já, ale minutu, budu zlá. Poslední krátkou otázku, když my u silnic máme řádově 3 metry na každou stranu té silnice, tak mě prosím pěkně řekněte, kam ty stromy nové máme sázet v té krajině. No, jistě, to je ta problematika, že tady existuje. My se to budeme snažit řešit ve spolupráci s ministerstvem zemědělství tak, aby ti vlastníci těch zemědělských pozemků měli v podstatě zohledněno, jak si ten úbytek na produkci, ten sice diskutabilní, ale oni ho vznášejí, aby to měli zohledněno v tom, že budou přijímat třeba dotační prostředky tehdy, pokud budou respektovat to, že tyto prvky tam budou. To je si myslím jediné nějaké rozumné řešení, pokud se nechceme soudit. Děkuji a prosím, určitě by byla ještě další diskuze. Prosím, máme hodně příspěvku, já se budu snažit trošku regulovat ten čas.